Tento podcast vzniká za podpory BH Securities, silného a zodpovědného partnera pro vaše investování. Dobrý den, vážení diváci, vítám vás u dalšího dílu Offlineu. Tentokrát tady mám velice vzácného hosta, a to vědce, egyptologa Miroslava Bártu, který je mimo jiné také spoluautor podcastu Nový svět, autor newsletteru Civilizační fórum a teprve třetí Čech, který je získal vyznamenání od Americké akademie kultury umění a věd. Omlouvám se, že to takto komulím, protože to je velice významná vlastně akademie, kam není jednoduché se dostat. O tom koneckonců svědčí, že to před vámi zvládli jenom 2 Češi. Na to musíte být velice pyšní, jak to se o tom v České republice zas tak nemluví. Jednak děkuju za pozvání, tak jsem tady moc rád už podruhý, takže děkuju Štěpáne a děkuju za to pěkné uvedení. Pokud je o tu Americkou akademii umění a věd a členství v ní, tak pro mě to bylo velké překvapení, protože k tomu došlo v loni a tam ty nominace probíhají tak, že ten nominant o nich neví, nebo já jsem o tom aspoň nevěděl a dozvěděl jsem se to, když mi zavolali v dubnu, že vlastně po tom 2kolovém hlasování jsem se stal mezinárodním členem Akademie věd a já nevím, proč se tady o tom moc nemluví. V Americe je to velká věc, dokonce univerzity se podle nich jako hodnotí, kolik členů profesorského sboru je v Americké akademii umění a věd. A tady se spíš jako ten úspěch neodpouští, tak já nevím, proč to tak dopadlo a nechci to vlastně ani nějak jako hodnotit, prostě to tak je. Na tom členství to nic nemění a vy jste zmiňoval ty 2 Čechy, kteří tam byli, tak to byl Jaroslav Hejrovský, což je obrovské jméno 20. století české vědy a pak Václav Havel, který taky jako zosobňuje jako spoustu myšlenek, které ovlivnily svět, tak o to víc si toho já považuji, tak jsem rád, že jste to zmínil, děkuju za to. Dostat se do tady té komunity opravdu musí být vlastně jedna z životních vrcholů, inspirací, která se stane, takže je skvělé, že někdo jako vy takto významně zase zlepšuje obraz naší země ve světě. Každopádně pustíme se rovnou do vážnějších záležitostí. Já dneska možná začnu trošku netradičně. A to, že bych na úvod zmínil takovou kontroverzní tezi, a pak se o ní můžeme bavit, možná ji na závěr vyvrátíme nebo potvrdíme. A ta teze zní, že v posledních letech mají konzervativci v zásadě ve všem pravdu. Když například byli proti těm extrémním opatřením v rámci Green Dealu, zákazu automobilů a tak dále, když byli proti té nekontrolované migraci, když zmiňovali, že jsou tady vlastně myšlenky, které ta většinová společnost nepřijímá, třeba v otázkách počtu pohlaví a tak dále, tak mám pocit, že jak ten čas postupuje, tak postupně se ukazuje, že všechny ty teze nabývají na vážnosti a ukazuje se, že nebyly tak úplně mimo. Tak co říkáte tady na tu tezi? To je otázka, která by si zasloužila týdenní seminář. Samozřejmě já si vlastně kladu i v rámci toho našeho podcastu si kladem podobné otázky, tím spíš, že letošní rok je volebním rokem v mnoha ohledech, nejen v naší zemi, ale i v Evropě a vlastně v celém světě. Americké volby, v Africe, prostě všude. A co se ukazuje velmi obecně, abych začal od těch obecností, je, že především v Evropě skutečně v tuto chvíli zažívají návrat typ, jak jste řekl, v úvozovkách konzervativní názory nebo postoje. Je to z hlediska antropologie, to má snadné vysvětlení, protože tam už asi 100 let je
prostě teorie, která popisuje vývoj společnosti na základě principu kyvadla. A to kyvadlo prostě se pohybuje mezi mezní levicovou a mezní pravicovou hodnotou a je to zdokumentováno na desítkách a desítkách příkladů. Takže pro mě v tuto dobu a ty volby v Evropě, to teď německé volby, které jsou skoro trochu staršího data a samozřejmě evropské volby, volby do Evropského parlamentu, to také ukázaly a vlastně to, co se děje v posledních 2-3 letech v Evropě, je toho neklamným důkazem. A než se až ale dostaneme k debatě třeba o těch konkrétnějších věcech, tak je tady v širší Evropě jedna velká výjimka a to je vlastně země, která vždycky byla vykládána jako za kolébku konzervatismu a vlastně tu zemi, kde ty konzervativní hodnoty vždycky byly, jsou a budou, a to je Velká Británie, kde naopak prostě vláda konzervativců dospěla do bodu, kdy jí hrozí obrovská porážka. Uvidíme za několik dní a myslím si, že čas jako významně trhne oponou, takže to, co říkáte, tak ano, myslím si, že je to vidět v mnoha ohledech, v mnoha částech Evropy, ale zároveň je potřeba jako vidět i ten opravdu velký obraz a to je typicky Velká Británie, kde tohle se říct nedá, pokud mluvíme o politické dynamice, o politických posunech, ale takhle to aspoň vypadá, takhle to vypadá dneska. Ten posun doprava hodně, tak zažili jsme ho v Itálii, zažili jsme ho v Německu, kde prostě ve všech nových spolkových zemích vyhrála AfD jako nejsilnější strana vůbec na těchto územích s 30% a celoněmecky druhá nejsilnější. Zažili jsme velký otřes při volbách do Evropského parlamentu ve Francii, kdy Emmanuel Macron jako významně prohrál a Marie Le Pen se svojí stranou, kterou zdědila v roce 2011 od svého tatínka, kterou v rámci procesu, který se francouzsky nazývá diabolisation, od pekelnění, tak vlastně se zbavila višistů, zbavila se nacistů, posunula tu stranu do jako středopravicového spektra, kdy je akceptovatelná většinou společnosti a v poslední průzkumy, který ukázalo Politico, jí dávají tuším 40%, jo, což je jako nebývalá popularita té strany a uvidíme jestli volby to potvrdí nebo tam dojde k nějaké korekci, ale podle všeho se Marie Le Pen stane nejvýznamnější stranou ve Francii. Ono, otázka, jak je to v té Británii, protože tam samozřejmě konzervativci vládli dlouho. To mě zajímá, jak to vidíte. Teď jsou výrazně silnější laboristé, ale zároveň napravo od konzervativců vznikla nová strana pana Farage, který vlastně říká, že konzervativci nezvládli ten Brexit, protože vlastně byli málo důrazní, málo pravicoví a snaží se vlastně brát ještě v rámci té konzervativní strany ty pravicovější členy k sobě a voliče samozřejmě taky. Takže jakoby možná ty konzervativci dojeli na to, že byli právě málo konzervativní a nechali prostor pro vznik nové formace, ale bezesporu my to vidíme, byť ty trendy se trošku liší i pořád v té Evropské unii, v Evropském parlamentu, že ten střed, levý i pravý, se nějakou většinu drží a pravda, že ten extrém nalevo i napravo se trošku posiluje, ale nevím, jestli už můžeme hovořit o trendu nebo jenom opravdu o nějakém kmitu toho kyvadla. Každopádně, kdybychom šli po té podstatě, ne po těch nálepkách, jak se která strana definuje, protože nevím, jestli britští konzervativci jsou
konzervativní, zvláště třeba kolem těch zelených opatření, kolem i těch výdajů hospodaření toho státu. To tak vždycky neplatilo v těch posledních letech. Ale jde mi vlastně o to, jak se vyvíjí ta jednotlivá konkrétní témata, která hodně formují dneska evropskou politiku, tak možná, kdybychom začali od té migrace, ono v Americe, tam, když nějaký migrant přichází, tak ví, že se o něj ten stát nebude starat. Že tam dostane novou příležitost, ale musí se postavit sám na vlastní nohy a vlastně mu je umožněno, aby teda začal nový život, ale musí se snažit. A to, že se musí snažit, to, že si musí najít práci, to, že musí generovat nějaký příjem, ho vlastně tak trošku integruje do té společnosti. U nás ale ta migrace vlastně byla postavena na tom, že lidé přichází do štědrého sociálního systému, a vlastně tak trošku si myslí, že ti původní obyvatelé budou platit ty nové migranty, který sem přichází, a že oni se nebudou moc snažit, často tvoří i vlastní komunity, kde vlastně se i policie kolikrát bojí chodit. A to vidím jakoby problém, že ta migrace v Evropě byla pojata úplně jinak a naroubována na ten přebujelý sociální stát. Já si myslím, že na vaší optice není žádná porucha. Já jsem shodou okolností se před několika dny vrátil z pracovní cesty do Washingtonu DC a do New Yorku a máte naprostou pravdu s tím, že americká ekonomika by bez této konstantní migrace skolabovala. Ona tu pracovní sílu potřebuje a myslím si, že to, co dělají Američani, je rozhodně způsob, jak tu společnost destabilizovat méně a jak ji dělat víc občanskou, protože pokud přicházíte do země a máte ambici v ní zůstat, tak není lepší způsob, jak se integrovat, než si najít práci a stát se jako členem té společnosti a začít vnímat její problémy i výhody. A jak jinak, než prostě přes tu vlastní každodenní zkušenost. A teď se vracím k Evropě, kde ta zkušenost je úplně jiná. Vy jste to taky, myslím, velmi hodně popsal. To znamená ten štědrý sociální systém, a to je jedna z věcí, která de facto na začátku stála u zrodu moderní Evropy za Bismarcka. Tam to začíná, že pojištění a sociální jistoty a byl to obrovský pokrok ve vizi a Evropa na tom do značné míry vyrostla, ale v okamžiku, kdy jste v Evropě, která se dusí pod svojí politikou přerozdělování a dotačních údělů a dotací obecně, tak ten systém se vyčerpává. Jo. Je to faktor, který původně nás vynesl nahoru, na vrchol a jako starat se o lidi, kteří potřebují podporu, je, si myslím, jeden ze symbolů člověčenství a na to rezignovat nemůžeme v žádném případě, ale na druhou stranu je fér jako vytvářet takové prostředí, aby lidi věděli, že pokud chtějí v té společnosti dobře fungovat a jsou ty příležitosti, tak by měli pracovat v tom produktivním věku a k tomuhle mám jeden příklad z poslední doby z Itálie, kdy současná premiérka Meloni, o které se dřív říkalo, že je fašistka a tak dále, tak to vůbec neplatí. Ona je prostě opravdu středopravicová politička. Myslím, že všichni ty, kteří takhle nálepkovali, a to je to nálepkování, by se jí měli omluvit. A analýza těch jejich ekonomických úspěchů nebo opatření v poslední době jednoznačně ukázala v tom konkrétním případě, který teď akorát budu jmenovat, že její tlak na to, aby byla snížená podpora v nezaměstnanosti, vedl vlastně k tomu, že nezaměstnanost se významně snížila a naplněnost pracovních míst, prostě ty pracovní příležitosti se zvýšily. Takže ten tlak, který oficiálně někdo může vnímat jako negativní, že řekne vláda, budeme dávat míň na podporu lidí v nezaměstnanosti, je vlastně motivační, protože
část těch lidí prostě sezná, že je opravdu jako na místě spíš hledat práci nebo pracovat, než sedět doma u televize a čekat na nějakých, já nevím, 800, 900, 1200 euro podpory státní. A to dělá tu Ameriku taky silnou ve srovnání v Evropě, protože v Americe většina lidí ví, pokud nežijete v těch velkých baštách na východním západním pobřeží, že se o sebe musíte postarat. Přirozeně má to a být samostatný a má to samozřejmě i svá velká úskalí, protože já když jsem, protože bratr mé partnerky žije ve Washingtonu a my jsme přijížděli z okraje toho města do Washingtonu, tak tam nějakou dlouhou třídu a tam, já nevím, 300 metrů fronta. Ne na první pohled imigrantů a cizinců, ale bělochů. Já se ptal, na co stojí, na banány. Jsem udělal vtip a on říkal, ne, to je potravinová pomoc. Obyvatelé Washingtonu, kteří potřebují hlavního města Ameriky, kde by ty věci měly být jaksi exemplárně funkční, kde jinde, tak stály, prostě to byly opravdu stovky a stovky lidí frontu na potravinový balíčky. Jo. Já jsem to věděl samozřejmě o Americe, protože jsem pracoval, učil jsem na UPenn kdysi ve Filadelfii a věděl jsem, že prostě v některých částech Spojených států jsou třeba potravinový lístky v těch opravdu chudých, třeba původně hornických oblastech a Apalačské hory a podobně, ale neuměl jsem si to představit, že by se to stalo prostě před branama Senátu a prostě tam jsem to viděl. Jo. Tak musím říct, že to ne, že by to se mnou otřáslo, ale lidsky jsem zavnímal, jako, že to je nějaká nová realita ve Spojených státech, ale furt si myslím, že Spojené státy jsou mnohem odolnější už proto, a tím dokončím, protože jsem dlouhej v té odpovědi na vás, je to, že když tam přijde kdokoliv a zeptáte se ho, co je zač, tak řekne I'm American. Ale v Evropě nikdo neřekne jako na první dobrou, já jsem Evropan. Jo. Vždycky řekne, já jsem Němec, já jsem Čech, já jsem Ital. A to je jejich komparativní výhoda, ta symbolická unity. To spojení, to pojivo, i když samozřejmě je tam velký příkop v Americe dneska na politické scéně, ale přesto ty lidi v Americe spojuje víc než lidi v Evropě. Bych si troufnul říct subjektivně. Hlavně jazyk, bych řekl. To je obrovská výhoda. Velká část lidí mezi sebou není schopna komunikovat, tak samozřejmě nenaváže tak blízký vztah, což v té Americe přeci jenom bych řekl, že není ten problém, byť taky na jihu existují Američané, kteří třeba nehovoří anglicky. Spousta Američanů nehovoří anglicky. Když bychom teda vyšli z toho Herakleitova zákonu, který se tady popisoval a pojmenoval z toho i tak, že to, co vedlo k zestupu té civilizace, tak pak vede i k jejímu pádu a u nás to určitě byl ten sociální systém, který vedl jako k velkému rozvoji, byť samozřejmě za Bismarcka drtivá většina lidí se nikdy důchodu nedožila, ale zažívalo to a ta éra byla taková, že Evropa v zásadě byla někde blízko vrcholu, byť už Amerika nás předháněla v tu dobu. Je to něco podobného i s byrokracií, že tam jsme vlastně taky potřebovali nějakou tu správu. Evropa určitě se musela nějak zorganizovat, aby třeba i zabránila dalším konfliktům, ale stále častěji se zmiňuje, že právě ta přemíra regulací, byrokracie, to je to, co teďka nás stahuje ke dnu. A to, proč je Amerika úspěšnější než my. Začnu zase nejdřív obecněji a se opravdu kladu podobné otázky už roky a jeden z těch výstupů bylo těch 7 zákonů a
který vlastně popisují to, jak se civilizace vyvíjejí v čase, nahoru dolů, krize, vzestup, pád, krize, regenerace, vzestup, krize, pád, regenerace. A je to úplně běžný, bez toho to nejde. Jo? To je jako, když člověk je chvíli zdravý, chvíli nemocnej, nebo chvíli svítí slunce, chvíli prší. Takhle to je a i ty krize jsou ozdravný. No a na to, na co se ptáte, tak je to přirozeně pravda, protože Evropa, specificky západní Evropa od 50. do 80. let zažila i díky Marshallovu plánu americkému poválečné obnovy Evropy nebývalý rozkvět a rozvoj a s tím přirozeně šel ruku v ruce důraz nebo další rozvoj i těch sociálních jistot, protože to Evropa mohla dovolit. Takže se rozjel určitý proces, který v posledních letech ztrácí na vydatnosti, protože ty zdroje nejsou takové, jaké bývaly a ten systém roste sám od sebe. A to je typická ukázka toho, že ten Herakleitův zákon skutečně funguje, že to, co vás přivede na vrchol, tak přivodí váš problém. Státní finance, že dluhy, mandatorní výdaje, to znamená ty nutné výdaje, mandatorní a kvazimandatorní, které u nás činí skoro 100%, tak je něco, co je vlastně velký dlouhodobý problém. Já shodou okolností ve Wall Street Journal v posledních týdnech vycházejí články, které se týkají například takzvaného Fergusonova zákona. V úvozovkách Neil Ferguson, slavný britský historik, vy ho musíte mít načtený od předu do zadu. Tak se všimnul na základě statistik, které vypublikoval Rogov se svojí kolegyní v knize This Time is Different, tentokrát je to jinak, vyšla i česky, tak Američané letos dosáhnou státního zadlužení, které se rovná zhruba státnímu rozpočtu, hrubému domácímu produktu. No už jsme přes dokonce. A v roce, pokud takhle půjde dál, tak v roce 28 tuším, to už bude 106%, což je něco, co Amerika zažila jenom jednou v důsledku druhé světové války. Nikdy to nebylo horší. A to Fergusonovo pravidlo nebo zákon, který zatím 100% vyšel, říká, že pokud vyspělá země typu impéria nebo dominantní velmoci, kterými Spojené státy bez pochyby jsou, a doufejme, že to tak zůstane ještě hodně dlouho pro 21. století, tak pokud obsluha toho dluhu, to znamená jenom úroky z toho dluhu, se rovnají plus minus nákladům na zbrojní rozpočet toho impéria v tom daném roce, tak tak to ohlašuje rychle se blížící velkou krizi. Takhle to prostě vždycky bylo v těch velkých impériích. Takže Amerika je v tuto chvíli na tomto bodě. Není to bod, ze kterého není návratu, proto si myslím, že historie a Ferguson je klasickým příkladem a já snad taky je vlastně kritickým oborem pro 21. století, protože na rozdíl od těch civilizací před námi nám umožňuje diagnózu. A tohle je jeden z těch příkladů diagnózy, o kterém jsem právě mluvil, a přirozeně, když je nějaký systém nemocný, což neznamená fatalitu, ale prostě jako signál k řešení, tak pokud máme správnou diagnózu, tak ten problém můžeme řešit. Jo, a to si myslím, že je velká věc toho historického bádání, jak se ho třeba snažím dělat já, vys 7 zákonů, proto, aby se to stalo strategickou vědou, protože může naší civilizaci tohle bádání, kdyby se stalo součástí státních a nadnárodních politik, udělat podstatně udržitelnější. A o co nám jde? Jde nám přirozeně o udržitelný růst. Já si myslím, že to je jedna z hodnot nejen obecně civilizačních, ale slušela by prostě klasické vizi konzervativní politiky. I když je to trochu netradiční pohled samozřejmě na úlohu historického bádání, ale já myslím, že v posledních letech
Neil Ferguson, Ian Morris, já a řada dalších lidí jasně ukazuje, že prostě to je strategická věda tohohle století. Mezi burziánama hlavně se skloňuje i opačná myšlenka, a to sice, že ten, kdo má největší zájem na tom, aby Amerika nakonec splatila ty dluhy, jsou ti investoři samotní a určitě by neprospělo tomu trhu, kdyby ti investoři sami přestali věřit v to, že Amerika je dostatečně kredibilní, že splatí ty své dluhy v budoucnu. A tak možná tak trošku přivírají oči nad tím, jak ten dluh postupuje, protože kdyby ta důvěra se z toho trhu najednou vypařila, tak on se zhroutí a nejvíc byti by byli ti, kteří jsou v tom trhu zainvestovaní. Takže možná tak jako z donucení dělají, že je všechno v pořádku, že ten trh musí přece fungovat, i když je takhle velmi předlužen, aby ochránili ty svoje investice. A do toho vlastně se přidává ten faktor, že Amerika má světovou rezervní měnu, takže ty dolary drží centrální banky a investoři po celém světě. A oni, když vlastně vytvoří nové dolary, které si dají přímo do té americké ekonomiky, tak tím sice naředí rozvahy těch ostatních, ale oni sami si tím vlastně pomůžou, proto jsme v té situaci obřích fiskálních stimulů, které vedou k tomu velmi rychlému zadlužování. A je vlastně tak nějak jako na snadě, že to je politika, kterou přijmuli obě velké americké strany, protože když jsme viděli, jak se k rozpočtu choval Trump, tak to bylo všechno jenom ne rozpočtově odpovědné. A teďka, když vidíme, jak se k rozpočtu chová Biden, tak to je ještě méně odpovědné. A jelikož další prezident bude buď Trump nebo Biden, tak nemůžeme očekávat, že najednou by Amerika se stala rozpočtově odpovědnou zemi. A je to jakoby otázka, kterou přestáváme řešit, protože to zadlužování Ameriky s tou světovou rezervní měnou a s tím, jak jsou ti investoři zainvestováni, prostě bude muset být tolerováno, protože kdyby nebylo, tak ty ztráty budou ještě daleko větší. Já jsem vás teď s velkým zaujetím poslouchal, protože vy jste na rozdíl ode mě odborník, já jsem laik, takže nech jsou i mé následující úvahy chápány jako čistě laické. Velmi zajímavé pozorování v tom smyslu, že mezi republikány a demokraty ekonomicky není příliš velký rozdíl. Možná demokraté jsou trochu, já bych řekl možná naopak víc odpovědní, protože ten dluh, který napáchal jenom Biden za dobu své administrativy, Trump a teď Joe Biden, je zhruba stejný 6 trilionů dolarů. Jo, co už se ani normální člověk jako já neumí představit, co to je za kupu peněz. A tím, že je inflace, tak vlastně ta jako suma, která jde za současnou administrativu, je trochu menší. Uh-huh. Pak jsem asi snad jako postřeh jako laik, že velká nejistota americké ekonomiky spočívá v tom, že ona nad obrovskou zásobou dolarů nemá kontrolu, jsou to eurodolary, prostě dolary, které jsou jako vázány v evropských finančních institucích nebo nadnárodních korporacích. A pak samozřejmě v Číně. A pokud by se tyhle dva velký geopolitické celky rozhodly třeba pro výprodej dolarů, jo, pro to zbavovat se je, tak to může tou ekonomikou otřást. Na druhou stranu, co si myslím jako laik, nebo o čem jsem přesvědčen, jak vy líčíte tu teoretickou třeba nedůvěru vůči americkému trhu a jako nějakou velkou krizi americké ekonomiky, tak je vůbec otázka, to se ptám já jako laik řečnicky a možná to budete chtít komentovat. Vlastně jestli si svět může dovolit, aby americká ekonomika skolabovala. To je prostě nemožný, si myslím. To by znamenalo prostě rozpad finančních institucí napříč jako planetou. Jo. To by nebyl problém Spojených států jenom. Jo.
Jenom si vemte, jakým způsobem se prostě krize roku 2008-2009 promítla do pojišťovacích plateb v Evropě, protože většina těch institucí samozřejmě jsou dcery amerických matek. A tak ty Američani potřebovali někde zafixovat svý obrovský ztráty, tak to udělali mimo jiné v Evropě. Jo. Tak to jsou věci, které jsou eminentně zajímavé, eminentně intelektuálně jako stimulující, protože se to týká vlastně každodenního světa. Já jsem dneska ráno někde na nějaký snídani pracovní mluvil o tom, že jedna z těch pozoruhodností světa dneska je ta, že se naprosto stírá rozdíl mezi mikrem a makrem, protože malinká věc na druhém konci světa, někde hluboko v vnitrozemí Afriky, typicky třeba kontrola nebo produktivita ložiska kobaltu v Kongu můžou zatřást prostě světovou ekonomikou. Nedávno jsem někde mluvil, vlastně v tom našem podcastu Nový svět jsme mluvili o Nový Kaledonii, která je hlavním zdrojem litia. Jo. Tak to jsou suroviny, nebo si vemte krizi válku na Ukrajině, kdy se mluví o spoustě aspektů a jeden z nich je z roku 2021, který se váže přímo ke Green Dealu, protože Evropská unie tehdy podepsala strategické partnerství s Ukrajinou, bylo to pár měsíců před začátkem ruské invaze a založila na tom do značné míry svůj Green Deal, to řešení technologické, protože Green Deal potřebuje zhruba 30 základních surovin, které vlastně nahrazují ty zavedené a 26 z nich pocházelo z Ukrajiny. A samozřejmě především z východu Ukrajiny, protože ta válka na Ukrajině není jenom o geopolitice a o střetu vidění světa svobodného versus nesvobodného, ale je to podhoubí, je samozřejmě hluboce ekonomické, protože východ Ukrajiny má obrovský strategický význam pro celý svět se svojí surovinovou kapacitou. O tom se málo mluví, mě je to líto, že se o tom málo mluví, ale je potřeba vidět ten svět tak v tolika barvách, v kolika je ho možné postihnout, protože čím víc chápem ty všech různé aspekty, tím lépe pak můžeme případně ty problémy světa vidět, chápat a eventuálně řešit. Tak to jenom, a možná poslední věc, která je strašně zajímavá, protože letos, tento týden dojde k něčemu, k čemu Americe dlouho nedošlo. Prezidentská debata kandidátů mezi Trumpem a Bidenem je o 3 měsíce dřív, než by měla být, protože normálně tyto debaty, volba je 4. listopadu, připomínám, bývají v září, koncem září první debata a o čem se ve Washingtonu v kuloárech mluví je to, že demokraté potřebují mít jistotu, že Joe Biden, který snad před prvním období, kdy vlastně byl covid a on kandidoval ze sklepa v uvozovkách, tam měl myslím jenom jednu debatu, tak potřebují si být jistí, že Joe Biden zvládne 90 minut těžkého boje v ringu. A pokud by se ukázalo, že bohužel by to třeba nebyl schopen zvládnout mentálně, fyzicky, tak je ještě čas na to zvažovat jinýho kandidáta. Jo. Takže uvidíme, co na tom je pravdy, ale mě to jako laikovi smysl dává. Já bych se snad jenom krátce vyjádřil k tomu, že ta americká ekonomika pořád má za sebou Pentagon, takže to ji legitimizuje objektivně. Je to tak, objektivně to nemůžeme prostě hodit jen tak stranou ten argument a samozřejmě v debatách ho nepoužíváme, ale když by přišlo tvrdý na tvrdý, tak pořád je zřejmé, že musíme americký názor brát velice vážně i z těch dalších důvodů. A potom ty vztahy jsou dneska vlastně tak provázané, že možná by Čína nebo Evropská unie hozením dolarů na trh mohla udělat Americe problémy, ale zároveň by je udělala sama sobě. Takže proč by se něco takového mělo dít? Zároveň jsou vlastně nebezpečné ty protekcionistické tendence, kdy se budou možná vytvářet nějaké větší bloky, které budou mít ty vazby mezi sebou slabší
A potom by tady ty útoky typu hození dolarů na trh mohly připadat víc v úvahu, protože už by to pro tu zemi, která se takhle zachová, neznamenalo takové následky, protože tam třeba není vzájemně tak velký zahraniční obchod a podobné záležitosti, takže řekl bych, že ten protekcionismus není jenom ekonomicky neefektivní, ale je vlastně i bezpečnostně rizikový a to se, myslím, aktuálně hodně podceňuje. Nicméně ta americká ekonomika vlastně dosáhla bodu, kdy tržní kapitalizace všech firem na světě vypadá dneska tak, že u těch, co se obchodují na burze, je 2/3 z Ameriky. Zbylá 1/3 té tržní kapitalizace je pak na zbytek toho světa. Ta dominance je tak jako extrémní, že představa zaškobrtnutí té americké ekonomiky by opravdu byla zničující a o to je možná problematičtější, že se na to možná tak trošku řeší a ty problémy se řeší tak, že se plechovka zase odkopne kousek dopředu, ale ta podstata toho problému se možná tolik neřeší a nakonec se to zaplatí těma novýma dolarama. Byl velmi cenný postřeh o těch praktikálích geopolitiky a ekonomiky a jejich provázanosti. Já jenom v tomhle kontextu prostě si kladu otázku, když se dívám na to, jakým způsobem Spojené státy a potažmo armády NATO vyklidili pozice v Africe, jakým způsobem vlastně Američani nechali Číňany si otevřít obrovský v tuto chvíli obchodní přístav v Peru a další prostě aspekty geopolitiky, tak jestli Američani prostě občas nemají tendenci v tom všem a při fokusu na řešení svých vnitropolitických problémů zapomínat, že ty svaly mají. To je ten Pentagon a tak dále. To je jedna věc samozřejmě a to, o čem mluvíte dál, je taky prostě naprosto zásadní a budiž zde asi za nás oba řečeno a myslím, dovolím si to říct jako naším jménem, že Evropa nemá jinou možnost. Náš strategický geopolitický partner jsou prostě Spojené státy. Jo. Tam jako nemáme z pohledu vidění západního světa, z pohledu toho, co vytváří vlastně podstatu západní civilizace, vlastně vůbec o čem je uvažovat. Jo. Jsou to prostě Spojené státy a myslím si, že to transatlantické spojenectví by mělo být něco, na čem by především Evropa měla pracovat. Tím spíš, jak jste naznačil i tu kapitalizaci, tak já si sám vybavuju zase jako obecný čísla. Před 20 lety byly svým výkonem ekonomiky Spojených států a Evropy zhruba srovnatelné. Myslím, že my jsme byli asi 10%, o 10% slabší. Když se podíváte dneska, tak my jsme na polovině ekonomického výkonu, což je katastrofa a tragédie a mělo by se to říkat dnes a denně. A je to důsledek mimo jiné našeho subvencování, neschopnosti v Evropě otevřít stavidla jako celoevropskému biznesu, kdy každá firma musí v každém státě znovu a znovu vlastně se etablovat místo, aby když je v jednom státě už zavedená, aby mohla bez jakýchkoliv problémů podnikat i v dalších zemích Evropské unie. Proto Elon Musk prostě od okamžiku, kdy se rozhodl postavit raketu, tak za 18 měsíců měl první start, který se samozřejmě nepovedl, ale za 18 měsíců to tady ani nestihnete podepsat, když to přeženu smlouvu o pronájmu louky. Takže my strašlivě zaostáváme a poslední kapka, protože nechci posluchače jako deptat ani jeden, to nechceme dělat, protože vždycky je řešení a myslím si, že máme všechny nástroje pro to, aby jsme byli úspěšní jako Evropa, jako Česko, akorát si to chce přiznat tu diagnózu. Tak je jako úplně jako frustrující zjištění, že zatímco v Americe ty největší firmy jsou v oblasti high-techu, služeb, technologických řešení,
nových technologií, tak v Evropě firma s největší kapitalizací patří člověku, který prodává chlast a kabelky a luxusní zboží, tak to je prostě jeden jako obrovský do očí bijící rozdíl mezi viděním světa a biznisu a ekonomiky mezi Američanama a Evropanama. My jsme začali tou tezí, že konzervativci měli v posledních letech ve všem pravdu. Možná, že trošičku ta následná slova tu tezi potvrzují, ale mám trošku obavu, jestli ti, co se dneska pokládají za konzervativce, jestli pořád ještě jsou zastánci toho volného trhu, protože v Evropě vidíme, že ten protekcionismus a to, že si budou jednotlivé země dotovat svůj průmysl, tak jak se to dělá v zemědělství, jsou. A nevím, jestli zrovna paní Le Penová nebo pan Wilders nebo další jsou ti, kteří by byli s praporem toho volného trhu někde spatřováni. Tak aby jsme se nakonec nevzali z těch různých ideologií to nejhorší a neměli tady ten sociální konzervativismus, který se subvencemi, který bude ekonomicky neefektivní a zároveň teda možná bude trošku i dusit některé ty společenské tendence. No, musím říct, že tohle je chvíle, kdy jste mě jako poprvé asi trošku jako vyděsil v tom rozhovoru, protože to je scénář, který si samozřejmě umím představit, tak jak trochu znám Evropu a jak zvenčí jako sleduju dění třeba v Evropském parlamentu nebo uvažování vrcholných evropských představitelů z toho nebo onoho z té nebo oné oblasti jako lidské činnosti, ale budiž jasně řečeno, že pro mě taky není jako budoucnosti bez volného trhu. Jo. A voliči v Evropě, prostě občané, kteří vykonávají tu zastupitelskou demokracii tím, že buď jdou k volbám a kompetentně a odpovědně vybírají toho, koho chtějí, aby je zastupoval, nebo se na to vykašlou. Často se na to vykašlou, to vidíme na těch statistikách, do Evropského parlamentu volila třetina lidí, trochu větší třetina, 35%, kde je 65% voličů, jo, který pak chodí po ulici a do hospoda nadávají, jak v Evropě nic nefunguje. Takže volný trh a občanská vzdělaná společnost si myslím, že jsou hodnoty, u kterých já prostě nemám nejmenší pochybnost, že jsou cestou vpřed, i když přirozeně, jak víme z různých teorií ekonomických 20. století, i ten takzvaný volný trh se nevylučuje s určitou regulací v tom smyslu, že zabraňuje třeba některým monopolům, aby totálně ovládli a převálcovali trh, což nikdo nechce, proto taky máme antimonopolní úřady, ale obecně si myslím, že jako pilířem svobodné společnosti, která roste a je schopná jako mít nové zdroje energie za levnější ceny, nové technologie, aby mohla řešit problémy, které přicházejí každý den a jsou stále komplikovanější. Tak na to musíme mít energii a znalosti, aby jsme obstáli, protože není nic mezi civilizací, která roste a rozvíjí se a řeší problémy, a civilizací, která upadá. Neexistuje nic jako stagnující civilizace, která by byla úspěšná. Prostě statisticky to neexistuje. Historie nenabízí jediný příklad. Takže buď budeme růst a budeme makat, anebo budeme kolabovat. To myslím, že je krásná tečka za naším rozhovorem. Pane profesore, moc vám děkuji, že jste byl naším hostem. Já vám děkuji za velmi inspirativní debatu a pozvání, protože jsem se ledaco dozvěděl. Vážení diváci, a jestli vás podobné rozhovory zajímají, tak nás nezapomeňte odebírat třeba na YouTube BH Securities nebo v podcastových aplikacích. Mějte se krásně, nashledanou. Nashledanou.